Ahoj, zdravím vás, Gulu z Nejnčí Bratr z našeho dílu FIFA 19 Ultimate Team našeho úžasného rozehraného draftu s Lukakem, a třema defenzivníma záložníkama, což není dobrý plán, ale opět tak začneme, když tak to vystřídáme, však to znáte. 2000 lajků pro další díl, pro další videjko, pro další cokoliv, však to znáš, bráško. Napiš do komentu, jak jsi špatný v fouvisku, máš odkaz na merch, morcovinky, mikiny, trička, vaky a podobně, tak si určitě podívej. Taky můj osobní Instagram profil, kam dej určitě follow a my jdem na to? Jo, jdem na to, kámo. Jdem na to, zazdíle všude možně, protože tato hra je co, tato hra je úžasná. Odkliknem to, bráško, jdem na to, doufám, že nám to najde hned soupeře, soupeře nám to hned našlo. Máš start, dream, rosta, draft, kámo, beto 1-3-12, to znamená, že bude betonovat, kámo. Prešovský beton, hraj na formaci, kterou nenávidím, proti které hrát, kámo. Má Valenciu na SOčku, má Braně Dechu, má Pogbu, má Hazarda, má Dele fucking Aliho. To je hráč, kterého nejvíc nesnáším v celé hry. On má snad 2,50 m v té hře. On neprohraje hlavu, on pohlídá každý balón. A bonus k tomu, on je z Tottenhamu. Já jsem měl střídat, kurňa. Sorry, že znova pauza je. Yes. Tak jdem na to, nemoc zničit, vole, dej jim, jdem na to, doufám, že oni nezničí. Já mám 3 defenzivní záložníky, co se může pokazit, co jsem si říkal minule, že jo. Ale podívej, první přihrávka vedle, protože mám defenzivní záložníky, vole, podívej na to. Boom, kámo, podržíme balón, podržíme, nahrajeme, o soupeře si narazíme, podívej, bráško, boom, tarata, do středu dáme, kámo, tady Lukaku, dáme to takto. Opět nic, bráško, no tak se vracíme, no to už to bude tedy něco. Výborně. Kante, jak se vrátil, brácho, to je motorová míčka. Jak si tam dal ball roll sám od sebe, kamo, já ho miluju. To je broučínek můj, podívej, Kante, on chce dát gol, vole, on chce dát gol. No to je Kejta, vole, mě se tak pletou ti moji borci. Ti defenzivní záložníci moji. To byl Kejta, kámo. Ale tam předtím to byl Kante, že oni se doplňují, to jsou jedničky, kamo, to jsou jedničky, viděli jste ho, jak si ho tam podělal toho borsa tím, la kroketou, je parádička, rozehraje všecko, dáme zpátky, podívejte, náš motor týmu, defenzivní záloha, to budu opakovat pořád, kámo, Marcelo, podívej, jak si je všichni udělal, kámo. Marcelo, to je jak kdybyste měli útočníka v týmu. Rozočí Davut a Habaš. Já se napiju, mám zbytek voděnky. A i podtácek mám na tom přilepený, protože... Ale je to čistá voda, nevím, proč to lepí. Vedem je 2-0, brácho, to se stává, no. Jak to nafilmoval, viděli jste, jak proletěl, jak letěl, kámo? Jak to nafilmoval, to jsou sráči, vole. Možná tam jako byla trošku noha. Možná to měl být spíš přímá, jak bych poradil panu rozhodčímu. No kopni si to. Já jsem měl zůstat stát. Nevadí, kickoff glitch, využijem ho, kámo, využijem ho. Tak pojďme 2-1, borec si rozhodl, že mě nenechá. Toto kdyby byl gol. Kamo, kdyby to byl gol, tak dám rage quit a je mi to úplně jedno, že to mi, toto video nebude mít 10 minut a vypadne v druhém kole. Oh fuck. Lukaku, vole, to je cheat code, to je no, a zas, vole, dělá jeho, vole, úžasné přemety. Fakt bych ho chtěl vidět, jak to dělá Borouček. Hej, Lukaku na přední týč, vole, to je jak Roncek v minulé FIFA na přední týč, vole, to je prostě, to je cheat code normálně. Krása, vole. Hlavně dostal z kickoffu gol, pohoda. Pohoda, říkáme si, pohoda. Na... Kickoffu gol, opět kickoffu gol, kámo. Miluju tu hru, miluju. Jako v 20. minutě 5 gólů vypadlo. Nevím, jestli je to v pohodě. Na to, že máme defenzivní zálohu, kámo, tak se mi to vůbec nelíbí. Tak Lukaku, ne, to je naše nějaké SDZ-ko úžasné, vole. Chudák Marcelo, podívejte, ten Marcelo je víc vepředu než vzadu normálně. Sekne, já to vím, já ho mám přečteného jak svoje kule. To je blbé přirovnání. OK.
Doufám, že nedostanu z kickoffu gol. Hoši, tak toto jsem nečekal, vole, toto jsem fakt nečekal, že se zápas bude vyvíjet tak, to ten první zápas byl daleko těžší, mě přišlo. Bum, výborně, Mohamed Salah, kámo, dáme mu na levačku, vole, proč bys mu to taky nepřistali na levačku, to jsi střelil tak špatně ty, nebo to bylo zblokované? Ty jo? Tak jdeš na třídačku, ne, sorry. Bum, krása, kámo, já si můžu dovolit. Bum, podívej, bráško, dáme na Salaha, Mohamed Salah, kámo, podívej, Mohamed Salah, co uděláme, myslíš, že seknu na levačku, ne, seknu na pravačku, co udělám teď, kámo, seknu na pravačku, jo, seknu na levačku, vole. No, tak to jsem, to mě nevyšlo moc, jako, sorry, hoši, sorry, už zapískej ten poločas, výborný, hoši, máme poločas, cože, výborný stav, vedem 4-2, hoši, vedem o dva góly, Neymarek si tam dělá Tak toto ne, toto ne, kamaráde, toto ne, bráško. Hej, bráško, ty máš dvě střely a dva góly, jo? Ne, brácho, tak na to zapomeň, kámo, na to zapomeň. Tak teď ho musíme přejet, vole, teď ho musíme přejet normálně, vole. Pojď na to, jo? Lukaku, zažiješ teď teror normálně, tebe musíme rozjet tak 8-0, vole, protože toto na mě nebude nikdo zkoušet, kámo. Toto na mě nebude nikdo zkoušet, jo? Toto na mě nebude nikdo... Ona to čumí, ty mě chceš usprintovat, jo? Třetí střela, třetí gól. Čtvrtá střela, čtvrtý gól. Tak toto ne, kámo, toto ne, vole. Toto ne. Toto bude těžké, kámo, tak toto bude těžké. Já si myslím, že už je to vyhraný zápas, kámo. A on najednou mě dá ze 4 střel 4 góly, jo? Tak to běž někam, vole. Toto běž fakt někam. Kejta ven. Kejta ven, opět musíme přepnout na ofenzivní zálohu a trošku borca postrašit. Hej, teď musíme zapnout na plné obrátky, nevypadneme v tomto kole, bráško, Kante, výborně, Kante, a pojďme, hoši, do... Pojďme ho zničit, vole, toto mu nepřeju, vole, toto mu vůbec nepřeju, vole, co udělám, dám si to, bum, to měl být gol, Mohamed Salah, kámo, nevadí, na levačku, technicky na zadní, bum, 70. minuta, 4-4, jo, furt pohoda. Pět střel! Dej to! Ne! Co? Hej, tak toto ne, hej, co se to děje v tomto zápase? 80. minuta, hej, ne, toto neprohraju. Ne, 83. vole, pojďme zabrat, kam, pojďme zabrat, ne. Ještě, že to nedal, vole, toto je naše jediná naděje, toto je jediná naděje, že to nedal ten borec teď. Ne, vole, to všechno zblokované, pojď, výborně, na Salaha, Salahu, pojď, Jagielka versus Salah, vole, však Jagielkovi je 100 roků už, vole. Co mám dělat? Offside! 3 minuty nastavení. Fakt nevím, co mám k tomuto k zápasu vám říct, vole. Fakt to nevím. Fellaini. Nevím, fakt další. Já nevím, co bych vám k tomu fakt mohl říct, protože... Napadl board. Itálie. Brankář, Juventus, Buffon, Beril, až jak Juventus už není Buffon. Ale napadl board ze 7,5 kapeku, jo? Tak dobře, to jsem nečekal, toto je milé překvapení, ale stejně mě to koni nevrátí, že jo? A ještě tu máme jeden 7,5 kapek.
Že tak tento zápas děláme, kdyby se nestal, jo, protože... Roger, vole. Já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, lajku, sdílej, odebírej, zdraví tě, kudu z Venture Brothers a hoši. Čauky mňauky, jsem moc rád, že mě sledujete. Ahoj hoši, čau. Zavláčení hřích, no tak lásko, co chceš mi říct?